Tak, připravený, jdeme na to. Zase, zavřeme se, boxerská chůze. Jo, pojedeme stejně jako první týden, stejnou rozcvičku, ať to dostaneme do hlavy. Jo, klasicky, půl minutový interval. Tak, super, ještě 10 vteřin vydržte, je to teprve první cvik. Jo, pořádně vytahovat ty ruce, nezapomínám na to. Tak, super, jdeme na panáka, ruce nad hlavu a obsáváme. Pořádně tu hlavu vydechat. Vydržím dech. Ať mají celé ruce kyslíku. Obsáváme. Tak, pár vteřin, přejdeme se na zakopávání. Tak, jen na zakopávání, tlačí zpátky k zadku. Super, 10 sekund. Super, ještě chvilku vydržte. Přejdeme na náš oblíbený kam-kam. Tak, a jenom vyšší na nohy. Jo, klidně noha, co je na zemi, lehce pokrčená, ta druhá dostává co nejvíc a propínat. Super, půlka kam-kamu za náma. Jdeme na rozpažování. A jedeme rozpažovačka, ruce před tělem a roztahujeme. Koukalo se, vstáváme do varu. Díka. Pár vteřin, poslední celou běžkat. A rukama křížem. Tak, ještě pár vteřin vydržte. Bude za náma zahřívačka. Budeme na protažení. A se nám oblíbený dynamický stretching. Ještě chvilku. Super. Zahřívačka za náma. Jdeme na zem. Začínáme se 10 tibetanama. Hledě na zemi. Na špičkách. Protlačil se se znamená. Vytlačuju pánev. Sjedu. Stáhnu punky. Koukám hlavu dopředu. Vytlačím. Protlačím se skrze ramena. Zase sedu. Dynamicky. Nikde se nezdržovat. Jak vedu na... Pokračuju dál. Tak, po pátý. Ještě pět opakování. Sedm. Osm. Devět. Deset. Super. Čeká nás druhý tibeťák. Sedneme na paty. Nakulatíme záda. Ruce na stehna. Vyjedeme, ruce za bedra, prohnu se, vyprsím se, uvolním, sednu na paty, ruce na stehna, a zase 10x. Tak, 5, 6, 7, 8, 9 a poslední. Tak, 10. Super. Když máme, půjdeme horolezce do kliku, noha dopředu, lehce potlačila pánem k zemi, vrátí, druhá noha, to stejný. 6x na každou stranu. Tak, půlka dráha. Tak,
Ještě dvakrát na každou stranu. A posled. Tak, super. Zase rukama křížem dopředu. Půjdeme loktem k zemi. 10krát. Loktem k zemi, co jít se protlačit, vyšvihnu. 10krát na každou stranu. Sedm, osm, devět, deset, super, druhá strana. Zase širší ten postoj a jdeme. Pět, šest, sedm, osm, devět, deset, super. Poslední na protažení, na kolena, na dlaně, rovný záda. A jdeme ruka dopředu, snížím se, protáhneme záda, na nohách se, potáhneme se pod druhou, co je dál, to přitlačím na mrtvou zemi. Narovnám se, druhá ruka, to stejně. Dopředu, protáhnu záda, narovnám se, potáhnu pod druhou, co je dál, to přitlačím na mrtvou zemi. Šestkrát každou stranu. Dvakrát za náma, ještě jedněkrát ještě před náma. Půlka. Tak, už jenom dvakrát každou stranu. Poslední opakování. Tak, super. Protáhli jsme se, napijte se, vydechněte lehce, připravte si časomíru a půjdeme na kruháč. Tak, připravte si hodiny, zase klasicky nastavený, 30 sekund práce, 13 sekund pauza, 10 stanovišť. První co nás bude čekat, žhavý uhlík, znáte z minula. Druhý co, výlezy do kliku. Třetí pojedeme výpady, čtyřka nás čeká, dotýkání pád, zase stejně, co nám bylo z minule. Po pátý jdeme horolezce, zase naše oblíbená zadřívačka. Šestka jsou zkracovačky, dneska k tomu přidáme zátěž. Jo, tak už si to stížíme, sedmička jsou angličáky, bez kliků, pořád to stejný. Osmička, špičky, náš oblíbený cyk například, hlavně můj. Devítka, jedeme horolezce o stěnu a naposled brouka, stížíme ho, zase přidáme lehce zátěž. Tak, připravte se, první co, žhavý uhlíky. Tak, odpočítáme to, 3, 2, 1, 1. Tak, zase odmakáme ze špiček a jedeme, co největší tempo. A máme půl minuty práci, tak to vydržte, rozvedněte si ty síly. Super, tímka za náma, zase nehrácnáte, strčím prdel. Tak, ještě 10 vteřin. Super, přešlapujeme pořád. Tak, super. První za náma, jdeme na výlezy do kliku. Jo, první co, všem budeme začínat, pozice kliku, nohy u sebe, ruce pod ramenama. A pojeme jezdí střídání dlaní a lokte. A jdeme. Lokem jde na místo, kde byly předtím dlaně a obráceně. A střídáme ruce. Super. Sledujeme se to střídat techniku, teď pevně nejde propadat se. Kdyby to nešlo, radši si položím kolena na zem, než abych se prohnul. Super. Druhý za náma, třetí, co nás čeká, jsou výpady. Staneme, budeme klasický výpady dopředu, dostávat se celá pravej výpad do nohou. Jdeme na to. Výpad, rovný záda. Super. Zepředu, nikam se neukláním. Držím si hezky rovný záda, nekulatit se. Dále se půjde z boku. Tak,
Jo, pořád šlapeme. Ještě pár vteřin. Tak, super, trojka za náma, čtyřka, dotýkání, pat. Na sebe teda na zemi přidenutí ramena, vykružujem. A jde. Jo, hrajeme si na tuleně. Co nejvíce pohýbat, pracuju bokama. Tak, půlka, pojďte, jde. Ještě 10 vteřin. Pár vteřin do konce. Super. Pát do stanoviště. Odlezec. Zase. Ruce pod ramenama, zpevnění. Přikopáváme kolena k loktu. A jde. Pořádně u toho dejchá, nezadržujeme dech, držet si své tempo. A pojďte, vydržte to, celou dobu, celý interval, ještě pár vteřin. Tak, super. Teď pojedeme zkracovačky, přijám si zátěž, petláhev. Bedra na zemi, natažený ruce, svěřu pořád do stropu. A přizvednu se. Kdo chce, může si potom přidávat i těžší váhy na to. Kontrolu bedra pořád na zemi, neodlepuje. Břicho jde pořád do kontrakce. Tak, super. Další zahřívačka. Pojedeme angličáky. Opět bez kliku. Já vám zajedu pínám přískou kockou. A jdeme na to. Lehneme bedra pořád na zemi, ale nezapomínám na to. Já bych tady nepospíchal, já jsem si to dělal pořádně. Půlka. Sehře nepouštět ty ruce dolů. Pár vteřin. Super. Tak, co nás teď čeká? Holozec po stěnu. No a tady mám si klasický tyč. Tak, jdeme na to. Super. Předposlední stanoviště. Pojďte zabrat. Je plame tláka. Tak, ještě pár vteřin. Pojďte, vydržte to až do konce. Super, poslední. Brouk. Zase přidáváme zátěž. Do každý ruky. Jedna pětka. Připravte se. A jdem. Ruka na kříže, pomalinku spouštět. Kontroluju bedra na zemi. Pořádně prodýchávám. Super, půlka za náma.
Ta se zlehka vydecháme. Stále bránici. Ruce za hlavu. Klidně lehce vydecháváme. Tak. Půl minutky na vydechnutí. Chodíme, vydechujeme. Psychicky se připravujeme na další kolečko. Druhá část nás bude čekat. Pojďme se do stejný, 10 stanovič. Tak, klidně to potřebujeme, chce se to protáhne. Tak, umím to za náma, ještě minuta, vydechuju. No a jdeme hluboký nádech, hluboký výdech. A už jsme vrstvě kyslíku do toho těla. A jde se ukysličíme ty svaly. Tak, půlka pouze za náma, vydechujeme se. Napijeme se, kdo ještě potřebuje. Kdo z toho se přehání, takže pak moc neblijeme po cestě. Tak, umytka. Můžeme ještě vyklepat svaly. Tak, pomalu se začnete přistít stávat z časomíry. Zátěž. Tak, 15 sekund na začátku. Zase první, co půjde, žavý uhlíky, a zase postupně. Tak, přidrali časomíru. Pojedeme. 3, 2, 1, jeden, žavý uhlíky. Zase pořádně si špiček. Jo, jeden. Pakáme. Pojďte, nefláknejte to, je to druhý kolečko. Jedeme. A hezky uspíváme se, ať nám to vyjde. Super, pár vteřin. Už aby to píklo? Super. Tak, druhý cvik, co nás čeká? Výlez do kliku. Ruce pod ramenama na špičkách. Střídáme pozici dlaní loktů. A jdeme. Stejněný. Nepropadá se v bedrech ani lopatkách. Soustředím se na techniku. Ještě chvilka. Super. Tak, to chce vydechnem. Půjdeme na výpady. Kámo, se klasický výpady dopředu. Stát se celá pravý levou nohou. A jdeme. Rovný záda, snižovat se do toho. Tak, pořádně u toho dýchám. 60 sekund vydržím. Koleno kousek nad zem. Tak, super. Tvrdý, co nás čeká, dotýkání pad. A je. No, pojďte hned od začátku, celou dobu to vydržíme. Už máme první týden za sebou, tady to už pro vám musí být pohoda. Pořádně dýchat, kde zadržovat dech. Tak, 60 vteřin. Tak, super. Zase, pojďme se trošku zahřát, jdeme nahoru na střed. Zase, dlaně mám pod ramenama, přikopávám co nejvíc kolena k loktu. A jdeme. Zadek je hezky dole. Jo, držím své tempo, ať to držím celou dobu.
Tak, ještě pár vteřin. Tak, super. Jdeme na zkracovačky. Vezmeme si naši oblíbenou petku. Bedra na zemi. Ruce do stropu. Zatíhám to břicho. Bůrka. Tak, super. Zase budeme trošku nadechat. Pojedeme angličáky bez kliků. Přísko, mocko. Tak, jde. Super, ještě 10 vteřin. Tak, poslední pár vteřin. Tak, super. Jdeme na ty dělání kliček. Tak, natáhnu nohy. A jeden. Tak, super, půlka za náhna. Super. Vydechneme, pořádný nádech, půjdeme nahoru a se po stěnu. Teď se pokrčíme ruce. A jdem. Pořádně přikopávám ty kolena. Pár vteřin. Už podívám se. Super. Poslední. Jdeme na prvka. Vrněk na hladuněk. Bedra na zemi, křížem ruka noha. Tak, super. Půlka za náma. Bedra se drží na zemi. Pár vteřin. Tak, super. Máme za sebou kruháč druhého týdne. Už se jenom protáhneme. A pustíme si půl minutky na oddechnutí. Vydechneme to. Trošku kysličíme ty svaly, ať tě pak můžeme následovně protáhnout. Trochu se sklidníme, asi kdo potřebuje ruce za hlavu, hluboký výdech, nádech. Tak, pomalu budeme na to protažení. Ideálně, když máme ruce za hlavou, hlavu tlačím do rukou a ruce začnu přitahovat na hrudník. Prodechávám. Tak, super, povolíme, zatlačíme na bradu. Tak, hlava na stranu, proti vírom roztlačuju v zemi.
Tak, druhá strana. Zase protilíně nám stočilo k zemi. Tak, protáhneme rameno se zádama. Tak, vyměníme ruce. Tak, super, spojím se za zádama. Prsty stlačím směrem k zemi, ramena opravdu dozadu. A to vydechávám. Tak, super. Ruce pořád skloněný, jdeme do předklonu, tlačím ruce směrem v hlavě. Tak, narovnám se, spojím ruce před tělem, vyjednu lehce za hlavu a budeme muset bedrech. Tak, super. Pomalu skládat se k zemi, uletit záda, vyvěsit se, propnutí nohy. Tak, jednu za kotníky, lehce přitáhnu, zase prodejchávám. Tak, super. Narovnáme se. Jdeme do výpadu, kolem na zem, pánev tlačí dopředu, rovný záda. Tak, jdeme špičku zadní nohy, přitáhnu patu k zadku, natlačím se lehce na přední nohu. Tak, když je balanc. Tak, povolíme, vyměníme nohy. Zase lehce potlačím pánev dopředu. Prodecháváme, super, zase chytneme zadní nohu, přitáhnu patu k zadku, natlačuju se na přední nohu. Tak, super, jdeme na dlaně, na špičky, do střížky, protlačuju se patama k zemi a skrz ramena. Tak, sedeme pány k zemi, stáhneme půlky, koukáme hlavu dopředu. Tak a vytočím na paty, jedna strana a druhá strana. Poslední co, couveme za tyma paty, protahujeme záda. Tak, super. A celý je to za náma.